Právě jsem dokoukal finále Attack on Titan. Tohle budou tak nějak moje pocity o tom, co si myslím, jaký to bylo, jak to teda vlastně tady mapa zvládla končit tak známou sérii, která je tady tam už 10 let, nebo byla 10 let. Já si myslím, že udělali naprosto úžasnou práci. Režie, CGI, příběh, animace, všechno bylo úžasný, hudba. Já opravdu k tomu nemám tak nějak co vytknout. Vím, že jediný tady říkat jenom kladné věci, ale já nemůžu říct nic negativního na to. To mi vadilo. Bylo to pro mě vysoce emotivní. Splnil jsem si tak nějak svoje přání, že tu tady u finále Attack on Titan brečet, že přes koukání všech sérií jsem neuronil ani slzu. A tak nějak jsem doufal, že finále zvládne prolomit ty ledy a dostat mě do slz. A to se naštěstí podařilo. Ještě 10 minut po tom, co skončila epizoda, já jsem tady strávil s kapesníkama a brečel jsem jak malý kluk. A upřímně ani se o to nestydím. Já jsem tady s Attack on Titan strávil nějaký čas a to vlastně důvod, proč se koukám na anime, proč existuje tenhle kanál. Bez Attack on Titan by neexistoval tenhle kanál. A hnedka první video na tomhle kanále je Attack on Titan. Nevím, vím, že to vůbec nedává tady smysl, já se snažím nějak tak mluvit, aby aspoň trošku co zvládlo v tomhle videu říct srozumitelnýho. Vím, že někteří lidi po tom, co tady uslyší ubrečenýho dospělého člověka, to hnedka vypnou. Možná někteří z vás tady odhlásí hnedka odběr, ale je to nevadí, já se nestydím za to, že jsem se dokázal tak emotivně propojit s nějakou sérií. A poslední slova, který bych v tomhle videu chtěl tady říct, jsou právě věnovaný tady Shingeki no Kyojin, Attack on Titan, Útoku Titánů, jak to si to chcete nazývat, ale arigato, sayonara.